Vítejte u čtvrtého a snad už opravdu posledního pokusu o natočení unboxingu produktu Beast of Strange, což je Intropex edice M14. Jehož hlavní barvou je zelená a kromě ní je tam i černá. Nejdůležitější kartu balíku je Geruk's Horde, foilová. Není zrovna moc dobrá, ale k tomu se ještě dostaneme. V Intropeku dostanete k tomu ještě dva boostery. Leták z pravidly a leták s decklisty a krátkým popisem všech intropeků edice Magic 2014. Kromě toho je tam takováhle zelená krabička, docela pěkná. Myslím si, že je docela i použitelná, i když samozřejmě, že tyhle ty papírové krabičky dlouho nepřehyjou. Takže Geruk's Horde, první karta. Stojí to 7 many, nic moc to neumí, ale 7-7 trample. No, použitelná je, ale rozhodně to není největší bomba balíku a úplně se mi nelíbí. No, tak. Není každý den posvícení slovy geniálního Dana Mráze. Další kartou je Ingler. To je sorcery za 5 many, které dá jedné potvoře +7/+7 trample a do konce kola a musí být blokována. Je to sorcery, velice dobře vytrikovatelné, nabíháte se do karetní nevýhody, ale na druhou stranu toho umí poměrně hodně. Souhlasím, že tato karta není špatná. Druhé rare tohoto intropeku je bohužel dost zoufalé. Into the Wilds nedělá skoro nic. Na začátku aktivu se podívejte na horní kartu knihovny. Pokud je to landa, můžete si ji dát do hry. Co? Za 4 many? To bylo dobré třeba za 2 many, ale vůbec. Tato karta musí utočit aspoň 3 země, aby se vyplatila. Tak, opět vítejte. Mindrot, další karta. Za 3 many cílový hráč zahodí 2 karty. Klasická karta. Hymna to není, ale zase to stojí jenom jednu černou, takže v tomhle balíku je to použitelné a neurazí. Staff of the Wild Magus, nejhorší karta balíku. Jako ve všech intropecích, staffy jsou prostě naprosto hrozné. 2x Doomblade, kvalitní zabíjení se opět navrací. Nemám co dodat, jedna z nejlepších karet balíku. Plummet. Bohužel nic moc. Instantně zabijte potvoru flyingem, no nevím, jestli je to zrovna váš sen. Giant Growth, nejklasičtější zelená karta už od Alfy. Za jednu zelenou manu instantně cílová potvora, už na +3/+3. Super karta. Fog. Obecně mám fogy rád, ale do tohohle balíku se opravdu nehodí. Tak v jednom balíku může být potvora za 2 many 3/3 a fog, už hodně nepochopím. Well of Poison. Za 2 many cílová potvora je snad detach, navíc trochu to je oznámit, jestli to stane. Aha, jedna z nejhorších třech balíků. 26 zemí samozřejmě. Víc forestů, míst swampů. A teď už potvory. Woodborn Behemoth. Za 5/4/4 nic moc, ale pokud máte 8 zemí, naroste. No, když dojde na těch 8 zemí, může být nebezpečná, ale pořád je to, dá se to snadno zabít prostě. Tak jako norma, dejme tomu. Za 4/4/4 je lepší karta. Pohodový. Navíc je to Beast, nepletul se jo, Beast. Už se hodí potom k jedné kartě. Tady jsou tyhle ty spiriti, vzhledem k tomu, že ten balík není úplně rychlý, tak se moc nehodí. Jako, patřilo by sem spíš něco jiného. Třeba tady Giant Spidery, kteří jsou 2/4 reach, což je dávno lepší obraná karta. Dobrá karta, klasická. Ale ještě lepší je tohle. Bride Pack Alfa, ano. Za 4 many 3/3, když přijde do hry cílová potvora dostane +2/+2 do konce kola, má to flash. Pan se zautočí 4/4, bylo 5/5, jak se cítí. A jdeme k pokřivce dolů, Rootwall. Za 3 many 2/2, s klasickým Rootwallým bonusem, jednou za kolo může dostat +2/+2 za 2 many. Dobrá potvora.
rozhodně lepší než Brindlemore, který umí tak jedině zaseknutí přijat 4 životy, což není zrovna využitelné, no. Mizérie. Ale tady je Advocate of the Beast, ano. Pár beastů v tom balíku je. A když ho dostanete do hry s beastem, může být docela zajímavý, pokud to pořád nejde zabíjení. Další, jedním z beastů je třeba Kalonian Tucker. Za 2 many 3 beast, nic neumí. Kvalitní karta. O něco méně kvalitní, ale přesto použitelný je Corpse Hauler. Za 2 many 2-1 s celkem schopnou schopností. Tohle balíku prostě musí jít, takovýhle karty. Počíte jako lepší. Ubraní pavouček opět. Dobrá obrana proti flyingům. Celkem kvalitní kus. Umí se zbavit velkých kus, když zrovna nedojdou Doomblady. Kusů, když zrovna nedojdou Doomblady, což musí být celkem často. A jednou, bohužel jen jednou, protože si jistý se na 4, ale vešme si ty. Nový Lenovar. Na modernu i standardu velice zajímavá karta, použitelná. Obecně bych řekl, že červeno-modrý balík se mi líbil víc a hlavně kvůli tomu Fianexovi, prostě Chandra Phoenix je nádherná karta. A i ten balík byl líbě vymyšlený. Potvory jsou docela dobrý, ale ty triky jsou fakt mizérie. A díky.